Zdravím vás, dámy a pánové. Dnes si ukážeme něco, co už jsem pár let nedělal. A bude to... Hydrografika. Jo? Bude to hydrografika. Tohle ještě přilba, co si zákazník nevyvezl, protože se to hydrografika bude stát tisícovku na celou přilbu, kterou rozeberete a nahydrografujete. Jo, dělali jsme všelijaké věci kdysi. Jsem zastánce, že musí vyzkoušet člověk všechno. Jo, máme i prkínko na hydrografice. Udělané. Bude se dělat hydrografika, bude to růžový karbon a bude to na řečeno mojeho Superba, protože s tím Superbem jezdí moja. A jediné co, moment, vypnu duch. A proč růžový karbon na klid motoru to bude, doufám, že se mi to podaří. Už jsem to fakt dlouho nedělal, úplně jsem zapomněl, kolik minut to máme vyložené, jak to máme vyložené blbosti, kolik aktivátorů a tak. A hlavně nevím, jestli mám všechno na to, uvidíme. Jediné co, tak je to růžový karbon, někdo řekne, je na Superbe dáváš růžový. No, ono totiž chtěla růžové kola a já s tím Superbem někdy jezdím i já, takže chtěl bych jako utěšit tak jako, že málo, že to udělám na pod kapotou, bude tam růžový prostě karbon, nakrytu motoru, nakrytu baterky, on už tam byl tam hadí udělaný vzor, protože vždycky, jak říkám, všechno zkouším na vlastních autech, jo. Tak teď to bylo, teď jsem to přestříkal ještě včera, včera jsem přitom ještě k tomu dělal totiž to. Turbo, to video jste už viděli, určitě, protože tohle vyjde potom, takže abyste věděli, proč to trvalo třeba tak dlouho, to turbo. Jo, takže tím pádem já to takhle jenom jako sfouknu a doufám, že vlk se nažere a koza zůstane celá. Tak půjdeme na to. Co k tomu potřebujeme? Hned vám to ukážu. Tak, co k tomu potřebujeme? Řečeno, to je tady klid motoru, část, ten druhý klid je v karbonu v černém, tak ten zůstane. Jo, je to jenom odmašlené. Karbon, kapicí pásku, nůž, rukavice, hadru, pistoli na aktivátor. Aktivátor si míchám sám, ale je v České republice jedna slečna, nebo paní už, která už má dítě, která aktivátor vám dokáže poslat. Jo, no, s tou jsem spolupracoval na začátku, není problém od něho vydat karbon, všechno bylo v pořádku, jakž tak. A ještě k tomu potřebujeme k tomu vanu na hydrografiku. Nedívte se té vody, docela dlouho tam stála. Hej, jako já jsem to pár let nedělal, to nikdo nevypustil ani, no, no to je jedno. Jo, ale zkoušel jsem už karbon, abyste věděli. Vanu jsem si sám vyrobil, vana není kupovaná, to jsem si sám vyrobil, jo. Mám tam filtry, mám tam to, mám tam daný ohřev, čerpadlo, všechno. Jo, všechno funguje, jenom do toho prostě provozu to tady nevidíte. Jo. Tady nic není, tam jenom byl pozinkovaný držák hadice. A jak tam byl pozinkovaný držák hadice, tak ten uhněl. Bohužel. Mám to i s ohřevem, ze vším. Teplota venku, teplota vevnitř. Tak, rozměřil jsem si, kolik budu potřebovat karbonu. Tady toto dávám pryč, protože on už mi tady ležel dlouho a on ležel sice v suchu, ale vlhkost vzduchu to trošku toho, tak tady už byl asi metr, co jsem musel vyhodit. Jo, to poznám podle tvrdosti, jemnosti, jak to je, i když on to šustí, tak to nešustí skoro vůbec, je to takové tvrdší. Dávám to pro jistotu pryč. Nic mi to teď neřečeno, jakože nechci radši to dělat dvakrát, tak nějak, jo. Oblepím si to, obřežu si to, pásky tam dávám, aby když to položím na hladinu, i když mám, můžu udělat rozměry, jaké tam jsou, no nastavitelné. Když to položím na hladinu, tak aby se mi to nerozjel ten karbon úplně rychle pryč, oblepím si to, obřežu to,
pak si nařežu trošku ty pásky, jenom jemně, asi dvakrát, jeden, dva, ono by možná stačilo jenom v rohách, jo, možná by to stačilo jenom v rohách, já to dělám teda i tady, a vždycky dvakrát nebo jednou aspoň, jo, ale dvakrát. Nejde o to, že jako vidíte ty vlnky tady toto, tak on se na té hladině řečeno došponuje a vyšponuje, on potřebuje někam jít, když to budete mít dolepené, tak vám tam udělají bublinky, zůstanou vám tam bublinky. Jo, a tím pádem každá bublinka je prostě problém, to musí ležet na hladině bez bublinek. Jo, tak to by bylo k tomu. Jo, pak už teda vlastně na časosběrku, pak vám k tomu dovykládám, jestli se to povede něco, ale nevěřím tomu, že se to povede. Ale byl bych rád. Jo, hlavně používejte rukavice, protože jak se do toho namočíte, pokud to neumíte hned, tak to z těch rukou nedostanete ten karbon. Je to řečeno barva, která prostě zůstane vysa na hladině, jo? Jo, abyste věděli. Dámy a pánové, jak jste viděli asi v časosběrce, jakž tak se to povedlo, není to úplně dokonalé, tady je třeba bílá tečka, jo, vidíte, že tam je schráběné, jo, je to na to, že je to o tom, že jsem to asi měl blbě zmatované, blbě odmaštěné, ale jsem to neměl vokáčkem nastříkané, měl jsem to, musíte vždycky udělat základ pod to, jo, já vám o tom povykládám, teda teď ještě, jo, ale ženě se to líbit bude, já s tím jezdí. Hlavně si myslel, že zabiju vymouchy jednou ranou. Vám teď povykládám, jo? Ach jo. Hlavně jsem si myslel, že zabiju dvě mouchy jednou ranou. Světlo. Ale nezabiju. Ženě jsem totiž poslal fotku, jenom ještě než to bylo nasazené. A došla mi odpověď. Možná ona s tím autem jezdí. A tohle jenom řeknu. Přesně. Je, to chci všude. Ještě kola a dveře zevnitř. A já na to smajlíka, takového zamyšleného, problém. Aspoň ty kola, aby tam růžovočka nádherná byla. Vidět venku. Jo, prostě žena je na růžovou, no, tak jako růžovou, fialovou. Já chápu ty ženy. Jako růžová není zase tak špatná barva, někdo může říct, že jo, já mám třeba krásnou růžovou košilu s bílým. Jo, si takovou neúplně si to, jak tady toto. Jo, ale myslel jsem si, že zabiju dvě mouchy jednou ranou, no. Tak jste aspoň viděli kousek z hydrografiky. Jak se dívám na ten foťák, tak ho budu muset celý nechat vyčistit. Očistit, budu muset někam odvést. Jo, vejčočku, všechno, strašné, jak to vypadá, ten rok. Jo, takže smějte pěkně a dejte odběr a páček, skladáček.